Tady jsou modří, a když je vlastně zabiju, jo, tak je po nich, že jo. Je Péro, zdraví tě Nero a já vás vítám na našem Minecraft a dneska tady jsem společně gamer. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně, čau čau. A my si dneska zahrajeme miniru s názvem Bed Wars na serveru StrawGames.cz. A ještě bych chtěl říct vlastně, že máme půjčené niky, protože si chceme vůbec teda zahrát, tak máme teda, gamer hraje teda za Deltu a já hraju za Mouchu. Takže strašně moc děkujeme za půjčení. Jo, děkujeme hochům, kteří nám to půjčili a já jdu stavět cestu na střed, už mám 10 sandstoneů. Iron je v baráku, všechno je v baráku. Přesně tak. Když se týpek jmenuje Lukáš a má holčičí skin, tady něco nehraje, tady je něco vyloženě špatně. Ty bogo. No. Tak nebo je... ne? Asi jo. Hele, už staví cestu na střed, já už mám brnění. Mám je dokonce meč, koupím si jídlo a ještě si koupím... Jo, super, tak jo, už jdu na střed, netka to tam obsadit, když tak, jestli můžeš, jestli máš věci, tak pojď taky na střed. My jsme jaký tým, zelený, viď? Jo, my jsme zelení, já ještě počkám, asi teďka koupím meč a to, a půjdu asi pomoct za tebou. Na středu je hrozně moc modrých, takže, ale červení jdou na nás, utočí na nás, zmetci. A jo, koukám, jsem tady, takže, jo, on míruje, já nevím proč, jo, on utočí modrý. No, nezničí to náhodou, ne? Ne, on to zastavě, ne. Vracet. Teď jsem ho zabil, mám štěstí, dobrý. Wow, dobře, dobře. Já mám 3 zlata totiž. OK. Kámo, jestli teďka nazbírám tyjo, prostě... Ten luk by to chtěl. 5 zlat. No. No, luk. To může luk, to je pravda. A super, zlato se spavlo. Božek, no. Ohoho. Ohoho. Ohoho, 7 zlat mám a jdu se vrátit zpět a jdu si koupit lepší meč. A nebo luk. Ty vogo, OK. Meč nebo luk. Meč nebo luk, no lukem, no asi meč by to chtělo na ten fight. A pak tam půjdeme ještě jednou, vykylíme tam a vezmeme na luk. Jdeš meč? Asi jo, meč kup. Tak jo, díky. Jo, ale to je ten, ty máš asi stejný, to je ten jedničkový. Já mám dvojku, takže jo, tak to jo. Tak ho když tak vyhoď tady někomu, tomu Lukášovi, který Lukášovi. Si hraje na holku a není holka, no. Jo, ale má dobrou košili, no. Mám 2 zlaté, nevím co s tím teď. To vyhodil. Ne, zlat... počkej, mě něco napadlo, koupím česky. Mhm, a to tam, no, tak jo. Jo, sem jednu a potom nastředáme tu druhou. Hele, modrej jde. Jo, tak no, jo. No pojď, pojď sem, pojď sem, pojď tak. Pojď a. No jo. Krá, už jde spátky. Už utíká. Srap jeden, počkej, ho sejmu. Jako ještě zapis, položím. Pojď, ale mě jde spadneš. Jo, je dole? Ne, už, ještě ne, ještě ne. Takže. Jsem fakt vůl. Tak... Ne, tohle bylo hodně špatný, jako... No. Na... Skoro ale já jsem myslel, že byl mrtvej a já jsem do ní potom jakoby přestal útočit, víš. No. A... No, ale no, ono myslet je chyba, no, je takže... Pušku, no. Ach jo. To musíme znovu doprostřed asi. Ale ještě zastavím tu postel trošku, ne, ono už to zastavuje holka, takže super. Už to Lukáš zastavuje, tu postel, a já jdu teda asi doprostřed pomalu. Protože to chce nějaké goldy, aspoň trochu. Ale jo, já už jdu taky. Mám tady jeden, tam je žlutej. Mám 2, mám 3, super. A jsou tady modří. Ale hele, modrý, modrý. Bacha, bacha na ně. Jdem na ně rovnou. Jím pomstít. Jo. Super, pojď, vypneme, pojď. Vypneme je možná, jestli nemají obrněnou postel. Běžím, běžím nahoru. Jo, jsem tam nahoře. Nemají. Gamer, nice, super, já jo, jsem jo, jo, jo. Dobrý. Jo, jsem mrtvej, ale jako stálo to za to. Jinak tady holčina od nás má legendary. Uh-huh. Takže super. Jako stálo to za to, ne? Ty jo. Takže jo, sice jsme umřeli, hej, dobře. To jsem nepočítal s tím, že je takhle vypne prostě. To by se běželi a hned to bylo. Tak bum, jo. Bum, bum. Super. No jo. Tak. Tak jo, já si ještě koupím rovnou brnění nějaké. Tu. Počkám na iron a jdem na to. O. Potřebuji asi pět ironů, no abych to. No 6 chestplate a meč. A půjdem na to.
Pak už jenom stačí zabít, no, ty blue a je to v pohodě. Jo, jo, to je v pohodě, o to už se postará někdo jiný, musíme vypnout další teď, pojď. Jo. Vypneme další, ale to se postará. Není čas, hele, vůbec, jako. Ale protože ta holka si vůbec nedělá věci, se divím, ta simply. Já se tu zatím podívat na střed, protože tam vidím jenom dva hráče, takže bych to tam mohl obsadit. Dobře. Hele, modrej, pum. Máš ho nějak? Super. Jo, ten se vrací zpět. Hele, tady jsou modří, já když je vlastně zabiju. Jo, tak je po nich, že jo. Já čekám teďka na zlato. Dobře, tak já tě půjdu krýt, kdyby náhodou. Kdyby já náhodou super. Tady přiběhli, OK. Tady je jedno zlato. Hop. Tak vem mi tohle. Moje, hop. Moje. Kolik tam máš teda? 7. OK, tak já tu teda počkám aspoň na ty 4, ať mám na luk. Když tak počkej a já ještě vezmu čestku. Mhm. Nebo koupím si luk. A čestku. On tu nikdo není vůbec, on jen jede nahoře. Takže super. Tak jo, vezmu teda ty goldy. O, je ten červený. Hned tam budu, jo. Okej, okay. Oh, běžím pryč, protože jeden po mě jde asi. Jo, červený, pomalu běží, jo. Je tam červený, takže bacha. A běží na nás asi, nebo ne? A vypadá jako panda. Já se střelím. Vypadá jako medvídek. Tak jo, do něj, super. No jo. Nice. Tak jo, hele, a jdeme položit čestku. Mhm. Tak možná sem jí dám. Máme ten vchod a můžeme do toho dávat to zlato. Tak jo, ti poberu gold. Já ho tam jdu uložit. Tak jo, taky teda. To je ale dobrý, tyvo, to jsem nikdy takhle nedělal. Že bych stál k prostředku čestku. Tak jo, super. A nebo já půjdu koupit asi, já si pokoupím meč. Běž si koupit, já ti tam dám další zlato za chvíli. OK, tak já si koupím meč a potom když tak počkám a lepší ten luk. Ať jsme dobře vybavili. No počkej, já si taky koupím, já ho mám. Sedm, takže já se jdu taky koupit meč, luk už mám a šíp taky, když tak jsou dvě zlata v té čestce, jo, tak se můžeš když tak... OK. Lidně obšťastnit. Tak jo. Tak. Jo, já mám zabijácký meč úplně, ty jo. Já taky, no, jsme to stejně. A luk máš? Luk nemám právě, no. Takže to nějak ale zatím asi nepotřebuji, nebo tak. Nebo půjdem asi do prostředí a půjdem pro další ty zlata. Musíme to rychle opto. Jo, hele, já jdu, jdeme na střed a někoho vypnem. Jo, je tu červený jenom. A jsou tu zase goldy, OK. Jenom ti červený hele, tady jsou. Hele, prd na goldy a pojdeme zautočit možná. Na ty červené možná, nebo? Tak jak chceš. Můžeme, okay. Ale bacha no, teďka. A nebo já už mám nápad, to půjdem, ale já nemám dostatek bloku. Sleduj mě, gamere. Pojď za mnou, teďka nahoru. Ale mají luk, sakra. Je nebezpečný tohle. No, to je. Už tam jeden je. Půjde ní super, máme jo. To. Nice. Jo, dobře, počkej, zaděláme to. Pojď zpět. Okay, zaděláme to, ať si doplníme životy. Já on však full, takže já jsem v pohodě. A teďka jeden bude bez věcí. Půjdem nějak? Můžeme s luk, já můžu s lukem, že jo, ale... Okej. Okay. On jsou tady, že jo, dole, vidíš. Jo, pojď. Pojď. Super. Jo, a druhej? A u druhej utíká, jo, tady. Jo, a kámo, třetí je nahoře. Super gamer, třetí je nahoře. Pojď. Vidíme. On tady obíhá. Tak jo, krása. Dobrý. Super. Jo, dobrý. Zlato, tak dáme zase do čestky. Aha, jo. A vypneme poslední tým. Jo, a ještě to jedno modrého teda musíme, no. Každopádně asi ty luky bychom si mohli koupit, anebo straničku možná i, ale určitě. Tady je zelený, to jsme my. Oh, jo, jsem měl štěstí. Viděl jsem ho, super. Zachránil jsem ho, teda, jo, zachránil jsem ho před tebou. Vlastně tak. Ty by se s tím nemazil tak jako já. Oj, na ně skočil. Já mám 7 zlata, jo, jdu si koupit lepší luk. Tak jo, já dám asi zlato, už to není ta česká, tak já tu ještě počkám. Já ti můžu dát to, můj luk jedničkový, jestli tak jo, chceš. Tak jo, určitě, aspoň něco. Mám tady. Tak a vezmu další za to. Když už se tu spavlo. Luk tak je jo. Když tak v té bedně, jo. Mhm, tak já už tam poběžím asi zpátky a jdu to, protože mám 6 zlata.
Že bych si něco mohl počkám koupit. Na jeden iron a koupím si nejlepší chestplate. Jo, no. Super. Tak jo. Jo, no to dobrý nápad. A co můžu teďka za 6 toho, bych si mohl něco koupit. Tak já mám všechno na max, úplně všechno, ale. OK, super. Tak jo, já vezmu ten luk a koupím vlastně až na luk. No, ten jediný. A jinak v zbraní jsme ještě si koupím bloky. Tak, mám stack bloku, tak. Ale a... žlutí ty tam jsou úplně na ráně, kámo. Jo. Já si, koukám. Ty už tam... Oh. Už jsi tam nějak? Já jsem se šel jenom podívat, jako malinko. Jenom podívat, já jsem viděl, jako jak někdo letěl trošku, jo, kde někdo týkal. To jsi byl asi, no. To jsem nebyl, já. Jo, okej. Okay. Jsem jako přehlídl. Asi ne, tak... Stane se. No, všechno na max sice nemáš, ale tak... Příště to dáme. Jo, měl takový ten Chuck Norris syndrom, víš, že... Jsem nesmrtelný. Okej, okay, okej, okay, rychle, Nero. Jsou tady Matildy, já nesmím umřít. Oh. Nejlepší je postavit si cestu nahoru, no. No jo, mám bloky nahoru, no. Jo, už bouchli. A teďka jdu nahoru a teďka někdo nesmí se střelit. Ne, už po mě střílím. Musím si dát bacha. No bár radši k nám, já mám když tak pro tebe to, jestli. On tady je už jeden, sakra, potřebuji pomoct. Můžu ti nějak pomoct? Nevím právě. Jo, běžím. Vám, že běžím správně. Oh, běžím. Tak jo. Jo, běží tam Matilda. OK. Ale tady je. Jo. Ty jo, to je zmetek, on schodil i mě. Jako on skočil a normálně to vzal na férovku, že to zkusí a schodil mě taky, no. Tak ale můžu ti dát to, tady máš 8 goldů. Můžeš si koupit aspoň meč a jo, dobrý, to si vem. No, jenom 8, ty jo. Nic nemá, bohužel. Tak, to by bylo a musím se dát bacha teďka. Ty můžu koupit meč i luk, prosím tě. Dobře. Protože nějaký goldy tady už mám. A jednu čestku koupím a počkám si tady na brnění. Mhm. Jo. Tady počkám a pak půjdem pomalu na ně. Asi ještě pár bloků. Ať mám když tak náhodou, by náhodou. A oni budou asi uprostřed, to tak vidím. Jo, jsou uprostřed. To asi nebude jednoduché. Ještě. Jo, jo tam tak... záhodně. Budou asi všichni, ne? Mě by zajímalo, co vymýšlí ten modrej. Jo, no, že pořád prostě neobjevil ještě. Takže nevím. Asi už tam pomalu možná i půjdem, ale nevím. Po mě střílí lukem pořád jeden. Já zkusím se střelit, byl by super, kdybych ho trefil. Kdybych ho, no, už to, jo. Lukáš. To je od nás, má legendary? Jo, Lukáš. Jo. Jo, to je ten, jak se převlíká za tu holku. Mhm. Tak jo, tak jsem vybavený teda. Jsem skoro na max, tam je jeden, bacha, gamer za tebou, gamer. OK, má luk, do něj. Ale nemá chestplate. Super. Ne. Já se spadl dolů. Jo, tam byl zrovna jeden blok. Okay, takže ne, tohle je fakt jako špatný, ale už... Zase si bez věcí. Tak no, je... tak máme tady ty čestky, no, ještě, no, ale to. Tak... To chtěl ještě goldy, no, ale já se tam bojím takhle sám jít, nevím. A kde jsou vůbec ti naši, ty vogo? Jsem ještě takhle neviděl. Já budu asi pomalu doprostřed, tady je ta čestka pořád, takže super. A vypadá tu nikdo není. Jo, nikdo tu není, takže možná ti za chvilku pošlu i gold. Jo, tu česku jsem tam dal já, tak mi můžeš posílat. Jo. Já jenom jednoho zabiju, protože on po mě útočí. Jasně, v pohodě. Tak jo, tebe jo, zabil jsi ho, ty jo, dobře ty. Tak jo, já ti pošlu 4 goldy za chvilku. Protože, jo, tady už jeden běží. Tak jo, a hnedka vypnu. A jeden je tady nahoře, koukám, no. Tak jo, ale já ti pošlu, můžeš si koupit luk, jestli to. Tam to máš. Tak jo. Tady je, až nám zase útočí ten týpek. Jo, dík. Věcí. A. Umři, kámo. Nemůžu seknout. Dobrý. Ona už to pobrala, ta holka, jo, ze stih. No, nevadí, každopádně už utočí trošku naprostřed, koukám. Já budu střílet lukem. Tak jo. Ty máš exploziv? Nemám, to někdo vystřelil teďka tady. A nevím, kdo právě. Jinak jsem u tebe, jo? OK, tak jo, super. Aspoň vyzbrojenej. A asi bychom na ně mohli pomalu jít, ten týpek. OK. Zabijem ho. Tak jo, a jdeme? Nebo on tam má luk, ten týpek. Takže nevím, no. To mokně, viď?
Mhm. To zabijem, ale nevím, jestli tam už neskočíme. Možná i. No, on by nás hodil asi. To bych chtěl explosive. No, no, já zkusím brát zatím goldy, ať to. Chtěl by to explosive, bo. By se docela hodil. Ale pořád mě se zajímá, kde je ten modrý, protože se vůbec se neukázal, že co má za lubem. Jo. Bacha, ti neshodil mě. Tak jo, musím vás zabít prostě to s tím lukem nějak. Au, au, co bolí. Tak jo. Budu mít asi 10 toho goldu. Tak jo, 9 goldu, super. Ti pomůžu se střílením. Jak tam je zalezlý za tím Glowstone? A jo, jak vykukuje jenom. Jo, ale dal jsem mu jednu hlavičku, no. Tak jo. By možná i strenčku chtělo, kdybychom to potom koupili a skočili tam. Po rychlejší. Byl rychlej proces. By to chtělo lebuchaný roz. No, a nebo Matildy. Možná. No, když ještě počkáme. O, já jsem vypl týpka. Vypl se, no. On si tam otvíral lucky bloky, já ho tam vypl. To mrdí. OK. 6 zlata mám. Já mám 10, no. Takže to už je na bouchačku. Mhm. O, jo, Matildy, nahoru. Rychle nahoru, Gamera. Je, dvě tady máme. Jo. OK, super. No, já jsem ale umřel. O, štěstí. Je přijde, tam někdo nahoře je, nebo? Tam modrý je někde skovaný. Právě, ten by mě no. Taky zajímal, tyjo. Bude možná ještě u sebe, no. Nevím. Musíme co nejdříve to. A on střílí po mně, ten se je tam dole pořád. To kašlu, radši jdu dolů, aby, kdyby náhodou. Je ten, jo, ten modrý je v jeho baráčku, tak já ho jdu vypnout. Jo, ok. Tak jdi po něm teda, zatím budu brát goldy, ať to. Nebo jestli to... A jo, koukám, on se teďka asi dělá věci. Nebo že by avkoval? Ne, už je gamer, bacha, rychle. Jo, on má strenčku? Jo, a jo. OK. Tak se nás dobře vypnul. Tak jo, no. Naběhli. Náš není žlutej, že? Já žlutej. Není. On na nás právě na mě kouká žlutej. On tu Matěra. Shiftu, a on mi napěstí, dívej na něj. Ona ho zabila. To jenom tak nevinně koukal. Tak. O, jsi koupil kaloty navíc. A teďka vůbec nemám to věci, no, dva goldy jenom a to je málo. Chceš další dva? Můžeš, aspoň ten luk, no. Super, díky. A nebo já se jdu ještě pro to, pro jeden, ať mám aspoň ten meč. Koup luk jako já. Jo, tak jo. Takový střelci. Tak, určitě chestplate nemám, ten si koupím. Tak jo, super. A jdeme asi zpátky doprostřed. On tam vůbec nechodí, takže máme aspoň pro sebe jenom prostřed. Tak jdeme po něm střílet. Jo. To je ten s tím lukem asi. Tak to jo. Jo, protože po mě střílí. Tady střílíme proti sobě a já jsem ve voně. Ve vodě. Jo, jdem, a jdem asi. Do sebe tak vypadá. Jo, jo, super. Trefil jsem ho. Jo, zhodil se, dobrý. Padl? Jo, spadl. To je muška, chámo. Super. Tak jo. Mám 6 goldů teďka, takže můžu potom ještě tak meč. A teďka, oni já se jdu pomstit tomu modrýmu, ten mě štve. Fakt po něm jdeš, jo. Ty dávaj bacha, no. Ale už možná stranečku mi nebude. Jo, on je na střeše. On je na střeše. A já ho trefil jednou. To modrý, jo. Jo, jenom jsem ho hitl, kope dolů nikam. Už skočil někam, takže... Daj bacha. Já si otevřu lucky block zatím. OK. Teďka musíme nějak... On pořád... Nevím, co tam dělá. Už jsi po něm? Jo, tajně. Daj bacha, ať nějak nevypne. Protože on je nad náma. Já ho obejdu ze zadu, koukej. Díváš se? Jo. Kde je? Mám ho,
Ne, a to si ty. Jo, on je tady, počkej, já mu tam dám Matildu. OK. V pohodě, čekáme, jo? Až if. Ne, počkej, počkej. Dolu musíš. Je to? Musíš to. Máš to, zkus. On by Matildy tady nebouchnul hlavně. Počkej, oni bouchnou u něj. Ale no. pojď dál. Radši. No, jo, Hitli ho, určitě. No, teďka, pozdě tam a... Jdeš do něj, jo? Ne. Kýbra bacha. To si děláš srandu ze mě. Dobrý. Jo, on vypl další stričku. Ne, běž pryč. Já, hele, prdíme na něj, ty. Jo, na něj asi nemáme zatím. OK, tak jsem mrtvej, já? Fakt? Jo, mi tam přišel zabožnutej. Ty vogo. No, já si kom ještě meč. V začátku to byla jako dobrá hra, jo. To byla jakože na pohodě. Chtěl jsem se pochválit, že jsem dobrý, ale tak ale už to neudělám. Teďka ten modrý trošku, no. Ale my ho dáme. Kdyby tam šli dát ty Matildy, tak by to šlo. No, on by bouchl, že jo. Dvě by stačily a pohoda. Ale bohužel se. Měli jsme ho nechat bouchnout přes tu střechu. No. Ale mně to přišlo moc trapný. Vamos, tyogo. Tak jo, takové ještě jídlo a půjdeme do prostředí, musíme tam vyplejit. Musíme to tam nějak vyplejit. A jo, až si koupit ještě to armor. Neboj, všechno bude. Dobře. Tak jo. Tak jo, Matildu, ať jí tam mají nějakou pěknou. Ty všichni tady mají luky, jenom já ne. Jo, on tam, jo, jich tam je. Já mám dvě srdíčka, jo, pojď. Pryč. Ne, jak to? To byl explosiv, viď? Nevím, ale asi jo, no. Jo, Invader, to je kdo? Hej, on má další legendary. Další dva. Ten si může vybírat, který bude používat. Počkej, já bych tam šel do prostředí jako zabít toho typka, ale... Počkej, jdu mu záda, najdu záda. Jako jestli tohle ještě prohrajem, tak nebudu šťastný z toho, jako. To já taky ne, to já doufám, že ne. Ten má to, no. Iron Man Sport. Řekněme si to na rovinu. Bylo by to hodně, ale hodně trapný. Ty přijde, že my jediní chodíme do prostřed a útočíme. Že oni nic nedělají, oni to nechávají na nás všechno tu práci. Takže... Tak... Poznají dobrý hráče, že jo? No, právě, no. Nechávají všechno na nás. Je prostě dává jenom prostě pohoda na střeši a střílí. Ty je volnej teď. Jo, je volnej. Vím se, okay. Ale je to tak. Tak jo, tak to musíme teďka prostřed. Ale někdo po mně střílí, on je nahoře. Ale goldy mám, že jo, takže. Jo, běží tam už jeden žlutej, jo. Prosím, netrav mě, pryč. To je parchant. Ty vogo. Je tam ovečka, ale on je nahoře, potřebuji mu nějak shodit, protože ona si to... Koukám, už jo, ty jdeš nahoru, jo? OK. Jo. No, nechci úplně moc, no. On po mě střílí teďka, kouká na mě pořád. Ty mě trefil, to možná kdybys tam byl úplně, kdybys možná, nevím. Já jsem tady skovaný v klidu. OK. Nice, naše má taky Legendary Sword. On nechceš mu jít záda, proč on kouká na mě? Když tam popíš, on pořád míří na mě, kouká dolů. Jenom na mě. Takže, fakt jo? Jo, pořád na mě, takže když tam skočíš, tak budeš záda krásně. Jo. Já jsem jeho jediný cíl. Au. Mě zabije tak fuku. Když ho pořád takhle lákám. A slyším, tam potom někdo střílí, nebo to. Jo, hele, já trefím. Koukej, bum. No, OK. Jo, je po něm. Super. To jsme dali hodně dobře. To nečekal. To vůbec nečekal. Jo, tady jsou pěkně zlato. Ty vůbec hodně toho zlata, kolik to máš? 3 asi, že? No, hnedka to tam tady do čestky, kdybych náhodou cestou pět spadl. Mě štvete, že mají ten explosion. Já tady počkám na tom středu ještě. Tak jo, já jdu teda zatím Jo, ještě že jsem je tam dal. Ty umřel? Jo. Ještě že jsem tam dal ty goldy. Takže dobrý. No hlavně by to chtělo spíš nějaký ty dobrý luky, no. No, to je jediné. Že oni pořád si střílí po nás. 15, jo. Ale kdybys mi koupil meč a dal mi ho tam, tak bych se nezlobil. Chceš teda meč, OK jo. Tak jo, no a dej mi ho no. Ona je teďka, já ti ho dám, takže počkat. Já sem nakoupím a hnedka toho přijdu. Mám další 4 goldy. No jako mohl to dát do té česky, že jo, asi to vyzvednu. Já jsem to právě dal do té česky, ale ona to vzal ta holka, že jo.
koukám teďka. Takže on to všechno má u sebe asi. Jo, vypl jsem tady nějakýho týpka, tyjo, on měl explosiv, už ho nemá, no. Mm-hmm, super. A bouchla mi před ksichtem ovečka a nevím, zda jsem stihl dát do čestky, nestih. Nestih, jo. Ne, já jsem to dával do toho a najednou boom a loading, ne, a já jako co? Potom mi došlo, bouchla Matilda, no. Kdybyš za tebou? Jo, doděláš ho? Jo, jo. Jo, mrtvej? Jo, už jsem ti chtěl pomoct, jo. Pohodě. Kolik ti zbylo? Tři mě vzal, no. Takže 7. Tak jo, vezmu další goldy, co tu jsou. A já bych na ně už pomalu šel, ale nevím, co mi pořád luk. Nebudeme luk, no. On, jo, už jeden běží. Já už skočil. Jeden spadl, takže možná už běží. Jeden je nahoře, jo. Střílí po nás. Už běžím, gamere, už tam běžím na ně. Ale on je na středu, jako. On mě vyhodil nahoru. Já jsem nahoře. Běžím, gamere, po nich. Kopu postel. Fakt? Kopu postel, jo. Kopu to, mám jich postel. Jo, to přeči. Jo, to. Teďka nemusím počkat až to, protože skoro jsem zabil toho s tím explosivem, ale mě vyhodil, jak vystřelil. Jo, jeden je dole. Jeden běží k vám. Jednoho jsem vypl, jednoho žlutýho. Vypl jsem tak jednoho žlutého. Jeden je asi nade mnou, nebo tam jeden. Mám dalšího, vypl jsem dalšího. Dobře, a potom teďka, je ještě jo, jeden vidím, tady. Běž mu dozad, on míří do mě. Jo, dobře. Super. Jak jsme nalákali, jo, super. Tak to byly play, a teďka jenom toho posledního, no. Ale teď jako to udělám takticky, jo, teď jo, to nebude. Teď už to nebude, tam skočíš. Nebudu tam skákat. Teď ne, jako, to vůbec. Dobře. OK. Tak jo, zkusíme ještě legendary match. Jo, kdyby padlo, tak by to bylo hodně super. Tak jo. Já poberu ještě hodně toho. Level 3 chestplate, tak to se mi zrovna hodí. Super. Jako dál jsme to hodně supervě. Nakonec to pěkně vyšlo. Možná, no, NZP vlastně potřebovat nebudeme, takže. Ale už hrajeme docela dlouho, ne? No, už jdeme určitě přes půl hodinu. Tak vypadá. Jo, se ani nezdá. No, tak utíká. Jeden lucky block. Okay. Já nakupím Matildy. Mám. Já jsem ready, já už bych asi šel. Tak já půjdu ještě si nakoupám 13 koupů. Mám explosive bow, tyjo, mi vypad. Tak jo, super. Jestli mi koupíš jeden šíp. Jo, klidně, už běžím zpátky. A nakoupím to všechno, no. Koupím si ten luk. A dva šípy, tak jo. Jo, hele, házím ti krumpáč, nejlepší. Mám, nemáš dva goldy přebytečné? Ne, právě, že bych potřeboval jeden. Tak jo, tak já ti dám jeden, protože a koupím si za 7. Tak jo, a koupím si ten za 7. Super, OK. Jo, ubral jsem mu teď. Tak aspoň, že tak. Já si půjdem po něm pomalu. On luk nemá, takže to je aspoň dobrý. Fakt? Tak počkej na mě, já jdu za tebou. No, myslím, že by neměl mít. Protože jen aby nás nepřekvapil, víš, no. Aby jsme teďka nezaučili, jak dva blbečci zase dolů. Jo, má luk. No, má. Takže to nebude ještě jednoduchý. Bych chtěl jedině enderperlu. Ale ty ho teďka dobře dáváš. Počkej, nějak tu cestu to chce. Zatím se nekouká, zatím pohoda. Já bych tam běhl, no a jdeme. Já si mám straničku. Ok, jsi straničku a je to převážně na tobě. Počkej, Matildy. Ok, jdeme, zbu followovat. A kde je? Nahoře zase. Tady je. On skočil a běží. Jo, sestřel jsem ho. Jo, dobře. To, super. Vyšlo to. Nakonec jsme to vyhráli. Vítězná dumpeta. Tak jo, super, to byla dobrá hra. Jo. Jo, tak jsme vyhráli, mám radost. Já taky, jsme to takhle dali krásně. Na jakém se šlo bíčku? Tak jo, tak na lobby jedna třeba. A tady to nějak ukončíme. Tak jo. A teda OK, já vám strašně moc děkuji, že jste koukali na tohle video. Pokud se vám video líbilo, tak určitě zapojte nechat like. Pokud ještě nemáte odběr, tak určitě zapojte přihlásit. Gamerův kanál máte dole v popisku videa. A já se budu těšit, takže čaute. Mějte se hezky, ahoj.